není. Tak to je hodně špatná zpráva. Ale já ještě chci aspoň 1 nebo 2. Víte co? Já půjdu a udělám moje americký domácí donuty, který chutnají absolutně bombasticky a nejsou těžký připravit. Poté půjdeme na to. Pro ty naše domácí donuty budeme potřebovat tyto ingredience. Hladká mouka, teplý mlíko, slunečnicový olej, droždí, špetka soli, extrakt od vanilky, anebo lusek od vanilky, 2 čerstvé vejce, bílý jogurt, cukr a velice důležitý je to sojová mouka a sojová mouka nám pomůže, aby ty donuty nesály ten olej, až to budeme smažit. Velice důležitý ingredient. Začneme, že vezmeme to droždí, rozdrtíme to na menší kousky, přidáme na to trochu cukru, například 1 lžíce cukru, a přidáme na to teplý mlíko. Nebudeme přidávat moc, nebo můžeme to celý tam dát. A vezmeme míchačku a to všechno zamícháme. Tak, a co to máme zamíchaný, tak ještě k tomu přidám já 1 velká lžíce té hladké mouky a zamícháme. Co to máme zamíchaný, tak já vezmu stretch folie a já tu misku takhle zavřu tou folií a musíme to dát někam, kde je teplo. A já, protože dneska není moc teplo, tak já to dám do trouby na 40 stupňů na cca 10 minut, aby ty kvasnice začaly kvasit. Mezitím, co to droždí se nám dělá, tak já tady zamíchám takový ty tekutý ingredience. V druhé místce já budu míchat ty suché ingredienty, to znamená ta mouka, ta sojová mouka a špetka té soli a jenom to promícháme. Tak, už to tady máme, už se dělají ty kvasnice a teď zamícháme to těsto. Tady vám ukážu, jak se ty kvasnice krásně udělaly. Úplně je to krásně hustý, jo? Takhle to má být, přesně. A na to teď já přidám ty tekutý ingredienty, co jsem zamíchal. A teď přidáme k tomu, ale po třetinách ta mouka, ty suché ingredienty. Jo? To znamená, přidáme trochu a zamícháme. Ono takhle se to o moc líp dělá, to těsto, když pomalu přidáváme tu mouku, protože se to hezky zamíchá. A co začne to být těžký s tímhleto míchat, tak já doporučuji vzít spatula a to míchat už potom se spatula. Těsto jsem míchal cca 4 minuty a já vám tady ukážu, jak to má být nakonec. Má to trošičku lepit, ale ne moc. Takhle já dám prst a možná takhle vidíte, jak to má být. A do té velké mísky jsem dal rostlinný olej a teď to těsto vrátím zpátky do té velké misky. A jak se to vrátí, tak já ještě naleju na to trochu olej, aby se mi to nelepilo. A udělám takhle z nahoře takovou kouli a udělám takový uzel ze spoda. Jo? Jako, dívejte se, takhle to vezmu a mám dole takový uzel. A nahoře bych to měl mít trochu hladký. A jako vždycky nakonec to přikraju se stretch folie, taky proto já používám skleněnou misku, protože ta stretch folie krásně na to přilehne, žádný vzduch z toho neutíká. A dám to zpátky do té trouby, ty 40 stupňů, cca půl hodiny, ale hlavně, co chci, aby to těsto zdvojnásobilo v objemu. Mezitím, co to těsto se nám kyne, tak já připravím polevy. A mám 2 druhy polevy, co mám rád. První je na základě pudrového cukru. A do toho použijeme pudrový cukr, máslo,
vanilkový cukr, přírodní barvivo a taky k tomu trochu použijeme mlíko. Pro tu polevu, která je na základě cukru, je velice jednoduchá. Já vezmu tady malou másla, tohle je přibližně 1,5 lžíce másla, a já to roztaju v pánvi. A co se to roztaje, tak já přidám do toho ten cukr. A už vypnu plotnu. A teď přidám na to barvivo. Tady jsem vybral teď modrou, to znamená, já trochu přidám barvivo. A taky přidám trošku mlíka. A tady si dávejte pozor, že to mlíko musíme přidávat strašně pomalu, protože nechceme, aby to potom bylo moc tekutý. Tak. A tady to máme, podívejte se. Já to chci basically tekutý. To je to důležité, protože my ty donaty budeme do téhle polevy namáčet 2x nebo i 3x. Radši na malé vrstvy, než jednu tlustou vrstvu. A tu druhou polevu, co mám rád používat, je na základě čokolády. A k tomu budeme potřebovat tmavou čokoládu, trochu másla, trochu mlíka a vanilkový cukr. Tak, tady jsem udělal, co se jmenuje bain-marie, to znamená, dám do hrnce vodu, dám potom takovou mísu do toho a teď přidám na to máslo a přidám čokolády, co jsem rozbil na takové kostky. A teď počkám, aby se to roztálo. Já tu čokoládu, já nechci, aby byla moc hustá, to znamená, proto já to potřebuji rozředit a přidám na to mlíko. Můžete na to přidat taky šlehačku, ale si myslím, že kvůli zdraví stačí mlíko. Wow, ta čokoláda voní úplně super bombasticky, to opravdu je super. A teď přidám na to ten pudrový cukr, aby trochu to bylo sladký. A můžeme vypnout plotnu. Vypadá to absolutně super. Podívejte se, jak to krásně vyklunulo. Úplně tam pod tím je super. A na tu plochu, co budeme pracovat, tak já přidám mouku. Jenom mouku, aby se mi to nelepilo. A hodím to na tu plochu. A teď rukou takhle udělám z toho placku, která bude cca 2 cm tlustá. Jo? Ne míň, minimum 2 cm. Jenom aby to bylo, chceme, aby to bylo ten donut tlustý, jo? Tak proto ty 2 cm. Tak, a tady, aby jsme dělali ty donuty, tak já potřebuji 2 formy. Jedna kulatá a druhá taky kulatá, ale ta bude menší, protože z toho vykrojeme ten centrum. A tímhle já normálně takhle vykrojím ten donut. A co taky udělám, já vezmu ten menší kolečko a v půli to z toho vyndám. Znamená, nakonec budeme mít ten donut, bude teoreticky jenom bez toho centrum. A já to dám na pekáč, který dám na to mouku, aby se mi to nelepilo. Tak, tady jsem je dal na pekáč, na ten pekáč jsem to posypal moukou, aby se nám to nelepilo na ten pekáč. A teď vezmu stretch folie, trochu namastím tu stretch folii a přikryju ty donuty a nechám je ještě jednou, aby kynuli, aby trochu se zase nafoukly. A pak jdeme je smažit. Tady jsem ohřál olej a ten olej nesmíme přepalovat. To znamená, já jsem to dal na 7, u mě maximum je 9, to znamená, je to na přibližně 2/3 síly. A teď už vidím takhle, když mám ruku, že opravdu je to horký a já to zkusím tak, že vezmu kus těsta a hodím to do toho oleje a poznám, že ten olej je připravený, když začne kolem dokola takový bumblinky se dělat. Tady taky chci vám ukázat, já jsem ty
donaty nechal kynout, pár minut dřív, než to budu smažit, tak já vyndám tu folii, protože já chci, aby ty donaty jsem udělala taková suchá kůra, aby jsem mohl já je brát a aby jim zůstala ta forma. Znamená, teď jsem ready, aby jsem to smažil a smažení bude velice rychlý, přibližně 1 minuta na každá strana, podívejte se, tohle už je takhle zlatý a musíme si dávat pozor, aby se to nespálilo. A teď co udělám, já vezmu každý ten donut, vezmu to rukou opatrně a dám to do toho oleje. Jo? Pozor, nespalte se, jo? To musíte dávat v tímhle pozor. Klidně, co já vždycky dělám, ještě jednou to otočím, aby jsem dostal úplně přesně tu takovou krásně tmavě zlatou barvu. Takhle mají být ty donaty. A to takhle jenom vezmu a tady mám takovou mřížku, co jsem připravil a dám to na tu mřížku. Tak, teď ty donaty jsou ještě horký, možná ne, že by spálili prst, ale jsou jako už ještě teplý. A teď je třeba, aby jsme je namočili do ty polevy. Znamená, já to takhle vezmu, není to tak horký a já to jenom namočím lehce a otočím to, aby to tady odkapávalo. A tenhle proces uděláme 2krát nebo 3krát. A teď, co to trochu uschlo, tak já zase ten donut vezmu a namočím ho ještě jednou do té polevy. Okay? Aby to udělalo druhou tenčí vrstvu a ono to bude takhle víc intenzivní. Dívejte se, jak to je ten rozdíl. Et voilà, tady to máme udělaný. Udělali jsme domácí americký donaty, které vůbec nejsou těžký udělat. A tady jsem to dal do stojánku a vypadá to velice bombasticky. Co je na tom dobrý, že to není moc sladký. Je to akorát. A co mám taky u toho rád, že to chřupe. Jo, to je super, to je čerstvý a chřupe to a úplně bombasticky. A co taky je dobrý, že vůbec necítím ta chuť toho oleje, že se to v tím smažilo. Já si myslím, že tohle je velice důležitý a to je díky tomu, co jsme přidali, ten sojová mouka, která k tomu nějak zakáže. Já vám moc krát děkuji, že jste se dívali na moje video. Moc krát prosím, jestli se vám to líbilo, mi dát lajka a jestli chcete odebírat moje videa pravidelně, stačí kliknout na ikonku odebírat a vám přijde zpráva, že mám nový video na YouTube. Já vás uvidím zase příští týden a teď já jdu rychle vyzkoušet ještě 2 donaty. Jen 2.